Stavebníci investovali loni do energetických úspor 30 miliard korun. Aliance Šance pro budovy počítala nové stavby i rekonstrukce starších. Potenciál vidí až 2,5krát vyšší. Skoro 12 miliard z celkové částky by měly tvořit dotace. Nejvíc žádostí se sešlo v operačním programu Životní prostředí, který podporuje renovace veřejných budov. Dál vede zateplování. Loni se tak v Česku spotřebovalo asi 60 tisíc tun polystyrenu. Chytřejších řešení jako řízení spotřeby nebo pasivních domů není tolik. I učení je výkon. Dýchá tady 20 žáků a místnost dokáže ohřát jen to, že v ní sedí. Tohle je škola v pražských Nebušicích. I ji před několika lety v rámci zateplování utěsnil polystyrén a nová okna. Jako jednu z mnoha. Na rozdíl od mnoha ostatních, ale tady instalovali i technologie, aby se ve třídách dalo dýchat. Sleduje se teplota. V horku, jako je teď, pomáhají rolety. Učitel si může sám za sebe rozhodovat, jak, do jaké výšky, jestli potřebuje mít stažené celé. V zateplených, takže neprodyšných budovách, ale bývá problém i s vlhkostí a oxidem uhličitým. Má velice negativní vliv na soustředění žáků, na únavu. Teď jsme ve strojovně a zde je umístěna hlavní ovládací jednotka. Od 4 ráno intenzivně větrá a se začátkem vyučování se rekuperace řídí podle koncentrací CO2. To znamená, že když ten systém vyhodnotí, že už je tam jaksi dusno, ano. Dusná atmosféra ve třídě, tak jaksi přifoukne? Ano, přesně tak. V každé třídě je vlastně čidlo a takzvané řízené větrání, aniž by musela v tu chvíli být otevřená okna. Výsledek? Drahé teplo v zimě neuniká. I proto se škola blíží pasivnímu domu. Těch rodinných v tomto standardu vyrostlo loni s podporou nové zelené úsporám skoro 500. Podle zástupců oboru ale dotačních peněz ubyde. Energeticky úsporné stavebnictví je v tuto chvíli stabilizováno, respektive mírně roste. Je však potřeba myslet na to období po roce 2020, tak aby zvýhodněné financování v tomto období plynule navázalo na to, které je dispozici nyní. Podle firem by úsporám taky pomohlo, kdyby jejich podpora nebyla roztříštěná ve čtyřech zdrojích jako dosud. Milan Brunclík, Česká televize.